Ahoj, tady Janokim 69 a zdravím vám z kapverdského hotelu Ria Fenana. Našel jsem zde kudlanku, nejsem si tedy jist přesně, o co jde za druh, ale podle kresby mezi předníma nožičkama by to možná mohla být Sphaudromantis viridis. Zjistil jsem, že se jedná o subadultního nebo presubadultního samce, tedy slek nebo dva před dospělostním slekem. Jak je to samec, poznáte tak, že samice mají 6 a méně článku a samičci mají 7 a více. Tento sameček má 7. Podle křídel, která ještě nemá přes celé tělo, jsem poznal, že není dospělý. Jinak nějaké druhy mají i v dospělosti nemají křídla přes celé tělo, například Silenia humeralis. Pak jsem zde našel další samičku, která je nejspíš o slek nebo o 2 mladší. A jdeme ji vypustit. Nechci je dávat nějak extra k sobě, protože jinak jsou kanibalistický a tak právě i páření je docela těžký. A tak jsem rád, že se povedlo. A prosím, dejte na to video víc lajků.